Ve vládní koalici vypukla válka. Členové vládních stran se totiž nemohou shodnout na tom, jakým způsobem řešit extrémní zadlužování států. Podle některých se musí zvýšit daně. Jenže koaliční smlouva voličům slíbila, že se nic takového nestane. Podle politologů a ekonomů by vláda měla slib dodržet a hledat úspory spíš ve výdajích státu. Zvýšit anebo nezvýšit daně, to je otázka, která rozděluje vládní pětikoalici. Válka s Ruskem změnila svět natolik, že potřeba uvažovat i o takových mimořádných věcech, které vláda původně nezamýšlela, a to je i zvyšování daní. My za Starosty a nezávislé jsme dlouhodobě říkali, že třeba dodatečné zdanění zisku energetických firm a podobně si představit umíme. By na tento segment mohla být uvalena vyšší daň, hovořili jsme o 25%. Ministr práce a sociálních věcí předčasem přišel s tím, aby lidé s vysokými příjmy platili daleko vyšší daně než doposud. Jenže už nyní samozřejmě platí rovnice, že čím více peněz vyděláváte, tím více na daních zaplatíte. Pokud máte měsíční plat 38 tisíc korun, při 15% daní zaplatíte 5700. Vyšší 23% daň se v současnosti týká lidí, kteří mají příjem přes 155 tisíc korun. Ti zaplatí ještě více. Všichni jsme měli odhodlání, ale to odhodlání bylo opravdu upřímné, že daňovou kvótu nezvýšíme, že budeme hledat ty úspory. Zvyšovat daně a brát peníze firmám, lidem, kteří je určitě dokáží utratit lépe než stát, prostě správnou cestou není. V této chvíli zvyšovat daně si myslím, že je špatný krok. Je potřeba, aby lidé se nedostali do existenčních problémů. Podle ekonomů si zvýšením daní část vlády zřejmě chce usnadnit práci. Najít úspory by totiž podle odhadů trvalo i stovky hodin. Zvyšování daní je určitě tou jednodušší cestou. Mnohem obtížnější je nalézt v rozpočtu úspory, ale to je přesně to, co vládní strany slibovaly. Jsem zastáncem štíhlejší státní správy a motivování výkonných pracovníků prostřednictvím flexibilní složky platu. Možností, jak ušetřit, je podle některých politiků i omezení valorizace důchodů. Klára Pospíšilová a redakce Televize Nova.